Tak utkání se mi hodnotí dobře, protože jsme 4-0 vyhráli. Myslím, že zcela zaslouženě, když jsme v podstatě odvedli v obranné činnosti velmi dobrý výkon, mimo snad jedné šance a pár rohů jsme soupeře do ničeho nepustili. Sami jsme tam v prvním poločase měli 2-3 šance, které měly skončit brankou. Bohužel se nestalo, pak jsme dali takového trošku náhodáka, ale ten se taky počítá a v druhé půli si myslím, že soupeř trošku otvíral hru a my jsme toho využili a dali jsme další 3 branky. Tak zápas se vyvíjel z naší strany celkem slušně, měli jsme ze začátku i převahu držení balónu. Bohužel nás soupeř zase, to samé jako ve Vršovicích, potestal z totální jedné velké šance, kterou si vytvořil zase po našem propadnutí. Druhý gól po standardce opět. Prostě v těchto fázi je poznat, že jsme mladý tým a že ztrácíme koncentraci v držení. V době, kdy držíme balon, bohužel ztrácíme koncentraci na tu defenzivní činnost okamžitě přepnout. Fromlencom je kopanina velmi silná, věděli jsme o tom. Bohužel, jak říkám, soupeř tohle umí silně potestat, ať je to Pešír, ať je to Poláček a takovýhle hráči, Santner, vlastně to oni potestají a my, seď jsme měli nějaký šance, tak jsme bohužel nevyužili. Utkání myslím, že bylo hodně těžký na hodně náročném terénu. Měli jsme trochu z toho obavy dnes, protože měli jsme pár hráčů zraněných a chyběli nám hráči, ale nakonec jsme to zvládli a myslím, že jsme úplně zasloženě vyhráli. Kluci si plnili pokyny, které dostali v té kabině, řekl bych na 100%, to bylo v Královicích, to bylo s Choulupicema, ale už Vršovice, ale i tenhle zápas, už zase to, co slyšeli v kabině, co mají přesně dělat, bohužel neplnili všichni a je škoda, že i kluci z Ačka nepodali takový výkon, který by měli na této úrovni prostě podat. To je natolik zkušený mužstvo, že si tu koncentraci drží samo, sami si to hlídají. Jirka Švarc brány nerad dostává branky, takže ten neustále upozorňuje na to, že se má bránit a myslím si, že dneska odvedla obrana velmi, velmi dobrý výkon. Řekl bych, že je to právě úplně lehký psychicky, z důvodu, že se vyhrává. Kdyby ta série byla opačná, tak v tom případě by to bylo asi těžký. Takhle nás to baví. A nic speciálního pro to neděláme. Těšíme se na další zápas a ono to pak nějak jde samo asi. Samozřejmě je to nastavené tak, že pokud kluci z Bčka plně budou trénovat a budou chodit na tréninky tak, jak mají, nebudou, jako jsou teďkon, plno jich marodí, plno jich je pracovně mimo a i zraněný jsou tam hráči, tak v těch fázi, když máme plný stav, tak maximálně 2-3 hráče z Ačka. V případě, že to bylo jako teď, já bych nedal dohromady ani 11 hráčů, tudíž díky Ačku jsme mohli vůbec ten zápas odehrát, když to tak vezmu. My se o divizi vůbec nebavíme, od prezidenta jsme žádný úkol mimo teda záchrany nedostali. Samozřejmě chceme hrát nahoře, chceme vyhrávat. Já osobně chci prostě pražský převod vyhrát, ale jestli bude divize nebo nebude, zaprvé soutěž je ještě dlouhá. Jako máme teď dobrou sérii, co se týče ofenzívy, tak může bohužel přijít i série, kdy nám to tam nebude padat, a takže může přijít opačná série a v tříbodovém systému to je prostě 3 body jsou 3 body, no. Ale teď jsme měli opravdu silný soupeře, teď jak Vršovice, tak Kopanina, prostě ty všechny poráží rozdílem třídy, nás teda taky porazili, seč ta hra vypadala celkem slušně, ale teď přichází relativně ty hranitelnější soupeři, jako je Rorotín, Motorlet, Meteor a Střešovice, a tam si myslím, že se ukáže prostě, kam budeme patřit. Já bych byl rád, kdybychom z těchto 3-4 zápasů uhráli, říkám, 7 bodů aspoň, což je klíčový pro to, aby jsme na nějakých těch 16 bodech přezimovali, udělali dobrou zimní přípravu a na jaře snad věřím, že budeme silnější, než jsme teď na podzim. Nás zajímá nejbližší zápas, chceme třeba být po podzimu na prvním místě a
pak si asi sedneme, co bude dál.